Vítejte u dnešního videa. Vítejte u dnešního videa. No, teďka je smutná. Dneska jsme venku. A co uděláme? Koukali jsme na kočičku, na Felixe. Kočička a Felix. A černá kočička taky. Jo, nějaká taky. Černá, to byl ten Mikeš malý. A ten tam je takový to, no. Ten by se nejradši mazl, ale spíš Felix, ne? Je strašný slunko, strašný. A teďka jdeme do kopu. Tak čas.